Kdysi stačilo natáhnout prak, vypustit ptáka a během pár vteřin bylo jasné, proč Angry Birds ovládli svět. Byla to jedna z těch her, které nemusíš vysvětlovat. Nepotřebovali složité tutoriály, nepřeházovali na hráče desítky ikon a nesnažila se to hned od první minuty někam tlačit. Prostě fungovala. A právě v tom byla její síla. Angry Birds nebyly jen úspěšná mobilní hra. Byly symbolem doby, kdy mobilní hraní působilo jednoduše, čistě a přístupně skoro pro každého. Oficiální historie Rovio dnes sama připomíná, že Angry Birds byly už jejich 52. hrou. Vznikly ve chvíli, kdy studio potřebovalo velký hit a během krátké doby se z nich stal jeden z největších úspěchů mobilní zábavy. Jenže tenhle příběh není jen o vzestupu. Je i o pomalém pádu. O značce, která byla chvíli skoro všude. V mobilech, v hračkářstvích, v televizích, v kinech. A pak začala ztrácet to nejdůležitější. Vlastní identitu. Protože pád Angry Birds není jen o důsledku změněného trhu. Je to taky příběh firmy, která z geniálně jednoduché hry udělala stroj na spin-offy, monetizaci a nekonečné ždímání jednoho nápadu. A v momentě, kdy hráči začali více cítit obchod než radost, bylo zaděláno na problém. Já jsem Honzin, vítejte na kanále Napojsa a toto je vzestup a pád Angry Birds. Na začátku byly Angry Birds téměř dokonalí. Jeden dotyk, jeden prak, pár barevných ptáků, zelená prasata a fyzika, která byla zábavná i tehdy, když se ti level nepovedl. Tahle hra fungovala přesně tak, jak má fungovat masový hit. Byla snadno pochopitelná, okamžitě zábavná a zároveň dostatečně chytlavá na to, aby si říkal ještě jeden level. Rovio tím trefilo absolutně ideální moment mobilní historie. Výsledek byl obrovský. Z malé finské firmy se během krátké doby stal globální fenomén. Jenže s úspěchem přišla i nenasytnost růstu. Angry Birds se rychle změnily ze hry na značku. Nejdřív přišly další díly a tematické verze. Pak se všechno rozrostlo do mnohem většího světa. Angry Birds Seasons, Rio, Space, Star Wars 1, 2, Go, Epic, Stella, Transformers, Fight, Pop, Evolution, Match, Dream Blast, Journey a další. Vedle toho Rovio zkoušel i projekt mimo hlavní sérii, například Bad Piggies, Battle Base, Small Town Murders nebo Sugar Blast. Oficiální materiály Rovio i dnešní firemní profil ukazují, že studio skutečně vybudovalo široké portfolio her a značku rozšířilo do filmů, animací a licencovaných produktů. A právě tady se začal rodit první velký problém. Zpočátku to vypadalo jako zdravá expanze. Ve skutečnosti ale Rovio postupně vsadilo skoro všechno na to, že značka Angry Birds vydrží úplně všechno. Že unese každé nové pokračování, každý spin-off, každý nový žánr, každou licenci a každou další obchodní vrstvu. Jenže žádná značka není nesmrtelná. A když ji začneš cpát do všeho, začne se dřív nebo později rozpadat její výjimečnost. Ne najednou, pomalu, ale neúprosně. Zvenčí to dlouho vypadalo, že je všechno v pořádku. Angry Birds byly pořád obrovské jméno, firma rostla, značka byla všude. Jenže finanční realita začala být mnohem méně slavná. Reuters v roce 2015 psal, že provozní zisk Rovio za rok 2014 spadl o 73% a že Angry Birds jako průlomová značka začínají ztrácet přitažlivost. Krátce na to se ukázalo i něco dalšího. Rovio po původních Angry Birds nedokázalo vytvořit nový hit s podobnou silou a místo toho se čím dál víc opíralo o licencování a o další a další způsoby, jak vytěžit jednu jedinou značku. A to je možná úplně jádro celého pádu. Rovio nemělo druhý pilíř, nemělo druhé Angry Birds. Ano, mělo další hry, ano, některé byly úspěšné, jako třeba Bad Piggies získali respekt jako povedený spin-off. Battle Bay byl slušný pokus o jiný typ mobilní hry a firma dál experimentovala s novými projekty. Jenže nic z toho se nestalo druhým globálním symbolem. Nic z toho nepřevzalo tíhu celé firmy a když máš jedno impérium postavené hlavně na jediné značce, začneš dřív nebo později dělat zoufalé věci, aby ses udržel nahoře. Právě tehdy se také naplno ukázalo, že Rovio rostlo příliš rychle a příliš do šířky.
Reuters a další média tehdy popisovali propad zisků, škrty a následné propouštění. Firma se pokusila expandovat do her, filmů, merče, licencování a dalších směrů zároveň, ale tenhle růst nebyl dlouhodobě stabilní. A když už ti ta značka nevydělá tolik jako dřív a zároveň si vybudoval strukturu, která potřebuje pořád živit obrovské očekávání, tlak se začne přenášet přímo do samotných her. A přesně tam se to zlomilo nejvíc. Nejčastější omluva pro Rovio zní jednoduše. Trh se změnil. A je to pravda. Mobilní hraní se během pár let překlopilo do free-to-play modelu, kde rozhodují retence, eventy, mikrotransakce, reklamy a neustále optimalizace výnosu na hráče. Jenže právě tady je potřeba říct i druhou polovinu pravdy. Rovio se tomu nepřizpůsobilo jen pasivně. Rovio ten model začalo samo aktivně přijímat a zabudovávat hluboko do designu svých her. A právě tím si poškodilo vlastní značku. Už Angry Birds Star Wars 2 ukazovali, že hra začíná fungovat trochu jinak než dřív. Guardian tehdy rozebíral systém mincí, odemykání postav a propojení s fyzickým telepods. Zmínil i nepříjemný detail. Pokud by hráč chtěl některé postavy získat čistě přes herní ekonomiku, vyšlo by ho to celkem dráho. To je přesně ten moment, kdy se z čisté mobilní zábavy stává obchodní konstrukce. Ne už jen hra, ale hra obalená systémem, který neustále připomíná, že pohodlí, rychlost nebo obsah se má platit. Pak přišly Angry Birds Go a tam už monetizační logika lezla na povrch ještě víc. Guardian tehdy upozorňoval na in-app purchases, drahé prémiové měny a na to, že některé cenové informace nepůsobily úplně transparentně hned na první pohled. Ta hra pořád uměla bavit, ale současně už byla postavená tak, aby hráče soustavně jako vedla k obchodnímu uvažování. A to je pro značku jako Angry Birds strašně nebezpečné, protože původně jsi neřešil ekonomiku hry. Řešil si, jak trefit stavbu. Teď už si ale začínal řešit i to, co máš koupit, co odemknout a jestli nebude rychlejší, si prostě pomoct penězi. Definitivní zlom ale pro spoustu lidí představovali Angry Birds 2. Hra měla být velkým triumfálním návratem. Působila podle Guardianu mnohem víc jako produkt dnešní free-to-play éry, než jako pokračování klasiky. Recenze výslovně mluvila o systému životu, gemů a videoreklam a kritizovala i to, že náhodnější struktura levelů působila dojmem, jako by hráče pošťuchovala k utrácení za kouzla a výhody. A to je přesně ten bod, kdy fanoušek přestává mít pocit, že prohrál kvůli své chybě a začne mít pocit, že prohrál proto, že to hra chce zastavit, zpomalit a monetizovat. A v tu chvíli mizí důvěra a s ní i velká část kouzla. Takže ano, kritici mají pravdu, když říkají, že za pád Angry Birds nemůže jen trh. Rovio si část pádu způsobilo samo. Ne tím, že by chtělo vydělávat, to snad chce každé studio, ale tím, že z her, které lidé milovali pro jejich jednoduchost, udělalo hry, ve kterých je až moc vidět obchodní kalkul. A jakmile u Angry Birds začneš víc vnímat monetizaci než radost z destrukce, je konec. Možná ne okamžitý, ale nevyhnutelný. Pak přišla jedna z nejvýmluvnějších kapitol celého příběhu. Mizící staré hry. Fanoušci se dlouho ptali, proč už nejde normálně stáhnout klasické Angry Birds a další starší díly. Rovio v otevřeném dopise fanouškům z roku 2021 vysvětlovalo, že tyto hry byly vyvinuté pro úplně jinou dobu, že nesplňují dnešní technické nároky a že jejich návrat není jednoduchá záležitost. Tohle vysvětlení je samo o sobě uvěřitelné, jenže pak přišlo něco, co ten obraz dost zásadně narušilo. V roce 2022 se totiž původní hra vrátila jako Rovio Classics Angry Birds. Fanoušci slavili, protože to vypadalo jako návrat ke kořenům. Jenže už o necelý rok později zmizela z Google Play a na iOS byla přejmenována na Red's First Flight. Axios pak citoval vysvětlení Rovio, podle kterého klasická placená verze narušovala vyhledávání a poškozovala výkon ostatních Angry Birds her, protože si ji lidé našli dřív než moderní free-to-play tituly. A to je naprosto brutální symbol celého úpadku. Protože v tu chvíli už nešlo jen o technické limity nebo údržbu starých her. Vypadalo to, jako by vlastní minulost značky začala překážet jejímu současnému obchodnímu modelu.
A právě tady se zklamání fanoušků změnilo něco hlubšího. Už to nebyla jen nostalgie, už to nebylo jen staré hry byly lepší. Najednou to působilo tak, že nejčistší a nejmilovanější verze Angry Birds je pro dnešní Rovio problém právě proto, že připomíná, jak moc se značka vzdálila sama sobě. Že kdysi stačilo zaplatit za hru a hrát. Bez 10 měn, bez agresivních eventů, bez systémů, které tě drží v nekonečné smyčce návratů a nabídek. A právě tohle je možná ta nejtvrdší obžaloba celého příběhu. Ne, že Angry Birds se změnily, ale že jejich původní podoba začala být pro firmu obchodně nepohodlná. Dnes už je Rovio součástí Segy. Oficiální oznámení akvizice z roku 2023 mluvilo o částce kolem 706 milionů eur. A současné materiály Rovio i Segy ukazují, že značka Angry Birds pořád žije. Pořád má přes 5 miliard stažení, 7 studií a další plány včetně 3. filmu. Zároveň ale Sega letos sama uvedla, že výkon Rovio byl jakože vlážný nebo slabší, než se očekávalo. Jinými slovy, Rovio není mrtvé. Angry Birds nejsou mrtví, jen už dávno nejsou nedotknutelným králem mobilního hraní. A možná právě proto je tenhle příběh tak silný. Protože Angry Birds nepadly jen kvůli času, nepadly jen kvůli konkurenci, nepadly jen proto, že se změnil trh. Padly i proto, že značka, která vyrostla na jednoduchosti, začala být komplikovaná. Značka, která byla milovaná pro svou čistotu, začala být obalená vrstvami monetizace. A studio, které kdysi zachránila jedna geniálně jednoduchá hra, postupně zapomnělo, že právě v té jednoduchosti byla jeho největší síla. To je skutečný vzestup a pád Angry Birds. Ne pád jedné hry, ale pád identity, která kdysi dobila celý svět. Díky, že jste dokoukali video až sem. Naši tvorbu můžete podpořit prostřednictvím lajku, odběru, komentáře či sdílením. Podívejte se i na další videa sdílen na Pojsa. Já jsem Honzin, napojte se k nám i příště a čau.